trhových svinech. Máme k dispozici všechny sportoviště, ať už je to hala místní, volejbalové kurty antukové, beach volejbal, atletický stadion. Bydlíme tady vlastně na internátě středního odborného učiliště, kde máme kompletní servis, včetně stravování, ubytování. Máme tady zhruba kolem 60 dětí prakticky z celého Českého kraje. Ten program je o skupinách. Skupiny jsou podle výkonnosti, podle věku, podle toho, jak se děti spolu kamarádi, aby se tady víceméně užili. Je to samozřejmě zaměřený hlavně na míčové hry, na volejbal, ale součástí jsou i obratnostní hry a další. Během toho týdne se tady vlastně protočí víceméně 6-7 hráčů A týmu, kteří se zapojí do tréninku, ať už je to Pepa Polák, Radek Mach, Martin Krištof, Petr Michálek, Ondra Piskáček. Všichni se tady zúčastnili a myslím, že to je fajn a děti si to s nima užili. Nejvíc mě tady baví, jak hrám ten volejbal. Jsem tady poprvé a baví mě to opravdu moc a příští rok sem pojedu taky určitě. Jsem tady poprvé a už mám tady hodně. A co tě tady baví nejvíc? Baví mě, že se naučím věcí nových a mám tady hodně kamarádů. Je to superová zkušenost, nejsem tady poprvé. Vzhledem k tomu, že tady můj taťka dělá vedoucího, tak já jsem tady už 12. sezonu, takže od začátku, co tam ten kemp existuje. Je to super, děcka se snaží, jsou hodný. Je to super, já jsem sem jezdil jako malej a byl jsem tady 4 nebo 5 ročníků po sobě a je fajn vidět, že se to furt udrželo a děti sem pořád jezdí a mají to tady rádi.